Všechny vás srdečně zdravím a mám radost a jsem vděčný pánu, že můžeme být spolu. Musím se omluvit za ten příběh pro děti. To není moje parketa. Celý život jsem měl co dočinění spíš mládeží než s dětmi. Ale teďka, jak jsem sám dědou, tak to tak nějak víc prožívám. Je to opravdu krásné být dědečkem, takže přeji to i vám všem, na které to teprve čeká. Typickým rysem naší doby je nespokojenost. Lidé se zdraví, navzájem se ptají, jak se máš, jak se ti daří, a odpovědi bývají většinou negativní. Nestojí to za moc, škoda mluvit, nebo docela ironické, no kdybych se měl líp, tak už bych to asi nevydržel. Neznáte to náhodou, tady ty odpovědi? Těch důvodů, které vytváří, jak říkal pan prezident Havel, onu blbou náladu, těch důvodů je opravdu hodně. Dlouhotrvající hospodářská krize, nekončící hádky politických stran, korupce a podvody na nejvyšších místech a hlavně žádná kloudná perspektiva. Prostě něco, čeho by se dalo chytit, že bude lépe. No a když k tomu přidáme naše osobní, soukromé starosti a problémy, pak najednou zjistíme, že i my stojíme, přestože jsme věřící, na té straně brblajících a nespokojených, jako jsou ti ostatní. Ptám se, je to tak, anebo to tak není, nebo to vnímám jenom já takhle špatně? No a ta druhá otázka je, a je to tak v pořádku? Neměli by ti, kteří poznali Pána Ježíše, vyzařovat jiného ducha, než ti, kteří ho neznají? Když všichni věší hlavu, neměli to být věřící, kteří těm druhým tu hlavu budou zvedat? Je jistě pohodlné splynout s davem. Když všichni brblají, no tak brblám i já, však já žiju v té stejné atmosféře, je to tak přirozené, ale je tu velké nebezpečí. Když jsme stejní jako všichni lidé kolem nás, pak jim většinou také nemáme co říct. Je to pravda? Co nového bychom jim řekli, když jsme takoví, jací jsou oni? Čiliže nám nezbývá nic jiného, než v unizónu prostě brblat a brblat a být naštvaný. Bratři a sestry, my všichni známe ta slova apoštola Petra, ale vy jste rod vyvolený, královské kněžstvo, národ svatý, lid dobitý, abyste zvěstovali cnosti toho, který vás povolal ze tmy v předivné světlo své. Apoštol Petr tedy hovoří o věřících jako o zvláštních lidech. Je to tak? Kteří se nestotožňují se všemi těmi ostatními. Když jsem o tom přemýšlel, přinesly mi vzpomínky jistý nepříjemný pocit, který jsem mýval v době dospívání. Právě ty mé zvláštnosti to tvořily. Já jsem totiž nechtěl ničím vyčnívat. Chtěl jsem zůstat skrytý v davu, ale ono to nešlo.
Vždycky něco čouhalo ven. Trápilo mne, že lidé vědí, že nekouřím, nepijí alkohol, nejím vepřové, nechodím na diskotéky ani moc do divadla, ale o tom, že znám Pána Ježíše, buď vůbec nevěděli, anebo je to nezajímalo. A teď mi řeknete, co je důležitější? Mrzelo mne, že nás věřící mají za chudáčky, kteří nic nesmějí, kterým víra všechno příjemné zakázala. Vzpomínám, že maminka mého spolužáka nade mnou dokonce zahořekovala, když se dověděla, že nepíjí alkohol, a když mě řekla, o, ty jsi chudák, ty nebudeš moc ani se opít, když ti nějaké děvče nechá. Tragédie, že? A já jsem musel o tom všem přemýšlet. Tak to je ta zvláštnost, na kterou myslel Petr? Ale víš, Sterod, vyvolený královské kněžstvo? Ty naše zvláštnosti, které jsme přijali jako tradici, jsou jistě užitečné a zřejmě nás ochránili od mnohých karambolů a pádů, ale žel, uvědomuji si, že takovýto životní styl nic nevypráví o tom, jak je náš nebeský Otec dobrý, milosrdný a laskavý. Já jsem si uvědomil, že lidé naopak mohou oceňovat leda to, že jsme takoví asketi, že jsme si dokázali odepřít to nebo ono, ale nic neví o Pánu Ježíši. Ta zvláštnost Božího lidu, o které hovoří Petr, je přece v něčem jiném. Lidé nemají obdivovat nás, ale Ježíše Krista, kterého uvidí v našem laskavém, přívětivém a upřímném jednání s nimi. V naší ochotě jim pomoct. Bible přece říká, že jsme zvláštní lid, k čemu určený? Abychom zvěstovali cnosti toho, který nás povolal. Trošku si to zhrňme. Hovořil jsem o všeobecné blbé náladě. O tom, že lidé kolem nás jsou nespokojení, znechucení, a proto brblají. V kontrastu proti těmto lidem tu má stát podle apoštola Petra Boží lid, který bude mít naprosto jiného ducha. A teď ruku na srdíčko. Patříme mezi ty reptáky, kritiky, naštvané lidi, a nebo zvěstujeme cnosti našeho Pána, dobrotu, lásku, spravedlnost. Bratři a sestry, a teď mě napadla další otázka. Máme jako věřící lidé skutečně něco navíc oproti těm ostatním, co nám pomáhá nebýt takovými reptáky, prostě vystoupit z té fronty reptajících a stát se vděčným člověkem. Být tu jako živá reklama živého Boha? Máme na to? A teď se ptám vás, co byste mě řekli? Máme něco navíc?
vy jste tak hodní, tak aspoň někdo. Co byste mě odpověděli? Máme něco, co bychom mohli prostě těm lidem nabídnout, aby už nebyli dál takovými kritickými soudci prostě toho všeho, co se děje kolem nás? Živou naději, to je krásný, sice nehládám toho, kdo to řekl, ale to už je jedno. Děkuji, důvěru v Boha, živou naději. Co byste řekli ještě? Víra, určitě, bez víry to nepůjde. A tu se zastavme. Podívejte se. A teď docházíme k našemu základnímu verši, který si přečteme. 2. Petrova, 1. kapitola a tam 2. až 3. verš, ano? 2. Petrova, 1. kapitola, 2 až 3. Milost vám a hojný pokoj skrze poznání Boha a Ježíše Krista, našeho Pána. To je první myšlenka. Čili, že Petr nám tu připomíná, vy máte něco navíc. Co je toto navíc? Máte pokoj, boží pokoj, který jste získali, když jste uvěřili v Ježíše Krista. A ještě něco dál. Ty verše pokračují. Všecko, co potřebujeme k životu a zbožnosti, nám darovala jeho božská moc, když jsme poznali toho, který nás povolal. Ten text pokračuje dál, ale čím víc toho čteme, tím méně tomu pak rozumíme. Petr tu říká, nač by si naříkal, nač by se strápil, vždyť v Ježíši Kristu získáváš všechno, co potřebuješ. Zkusme se na to podívat. Považuji tato Petrova slova za 100% odpověď na otázku, jestli máme lidem co dát. Jestliže je vedeme k tomu, aby se dívali na svět jinak, hlavně aby poznali Ježíše Krista, tak jim musíme mět něco nabídnout. To první je pokoj. Vzpomeňte na Ježíšova slova. Pokoj odkazuji vám, pokoj svůj dávám vám, já dávám jinak, než jak dává svět. Nermuďte se v srdcích, nemějte strach. Bratři a sestry, a na druhé straně říká slovo Boží, a nemají žádného pokoje bez Boží. Oni jenom vypadají někdy, nebo hrají si na to, že jsou pokojní, spokojení. Ale Bible říká, nemají žádného pokoje. Ale ti, kteří přijali Ježíše Krista do svého srdce, kteří mu uvěřili, to jsou ti šťastní, to jsou ti pokojní. Právě tento boží pokoj nás staví na druhou stranu barikády proti těm reptákům. Kdo přijal do svého srdce Ježíše Krista, byl také naplněn jeho pokojem. A kde je pokoj? Nemůže být nepokoj, rozladění, reptání, nebo ano? Pak to není v pořádku. A teďka trošku kritický pohled. Takže povinností křesťana je v každé situaci se usmívat navzdory Jobovým ranám, které přichází, ano, tak máme být takovými těmi, to je to správné slovo,
Ano, to si přeje Pán, abychom dělali ze sebe něco, co nejsme? To vůbec není pravda, to je pokrytectví. To je pokrytectví, my si nemáme na něco hrát, ale my tím máme být, my máme být šťastnými lidmi. A ten nejsilnější důvod, proč můžeme takový být, je vždyť všechno, co potřebujeme k životu a ke zbožnosti, nám darovala jeho božská moc, když jsme poznali toho, který nás povolal. Uvědomuješ si, co jsi získal nebo získala s Pánem Ježíšem? Bratři a sestry, jestliže nám Pán Bůh dává všechno, co potřebujeme, pak není důvod, proč být naštvaný, proč brblat. Je to logické. Ale bratři a sestry, nejsou ta Petrova slova jenom takovým jakoby básnickou nadsázkou? Prostě to se jenom tak říká, ale realita je někde jinde? Ano? Bratři a sestry, ne. Rozhodně ne. Je třeba, abychom zapojili naše city, emoce, ale také i náš rozum. Jak je tam jenom jedno, tak to nikdy dobře nefunguje. Co jako lidé potřebujeme nejvíc? Tady sestra, která vedla tuto třídu, měla tam hezky seřazené, co člověk potřebuje. Já ji budu trošku kopírovat, ale jenom trošku. Já jsem si vytáhl, protože jinak bychom neskončili dnes, jenom tři hodnoty, bez kterých člověk prostě těžko může být šťastný a spokojený. To první je životní minimum. To druhé, člověk potřebuje také společenství. A to třetí, život bez lásky není život šťastný. Co jsem tím myslel, když jsem řekl životní minimum? Ono se to dá vyjádřit i větou. Chci mít chléb na stole a střechu nad hlavou. Je to tak? Ano, člověk to potřebuje. A jestliže toto nemá zajištěno, tak nedovedu si představit, že bych byl šťastný, spokojený a že bych, já nevím, každému vyprávěl, jak se mám dobře. Že to nejde. Ale jestliže tyto základní potřeby nejsou naplněny, nebo v pohledu do budoucna mám je ohrožené, pak přirozeně prožívám stres. Já vím, že třeba v Africe umírají děti pod výživou, mají odulá bříška, nemají opravdu nic. Ale jak jsme na tom my, bratři a sestry? Jsme na tom opravdu tak zle? Nejde nám o to, že bychom neměli co jíst, ale štve nás, že jiní mají ten chleba prostě tlustěji namazaný a ještě něco dobrého na tom, že? Nejde o hlad, nejde o to, že bychom neměli co jíst, ale že druhý se má líp, než se mám já. Mnohé štve, že žijí jenom v paneláku, zatímco druzí užívají honosných vil, to jsou hrady přímo, které mají k dispozici. A někoho štve, že prostě on se vozí dopravními prostředky veřejnými a druhý má luxusní auto. A navzdory tomu, že se všemožně snažíme, abychom se vyrovnali těm, kteří jsou na tom líp, nejsme schopni je dohnat. Ono to prostě nejde.
Chtěli jste jít na dovolenou k moři, do teplých krajin, ale nejistota v práci vám udělala čáru přes rozpočet. A to by se dalo prostě takhle dál a dál prostě hovořit o tom. To je jen jeden prvek z tisíce důvodů dalších. Myslíte si, že se to věřícího člověka netýká? Nebo vy takové plány a sny nemáte, vy jste nikam nechtěli ani jet? O, žel, že jsme stejní lidé. Víte, proč to je? Satanu se podařilo soustředit mysl lidí a člověka jen na materiální záležitosti. Tady sestra uváděla, jak prostě těžké je vykládat dětem, že krása není všechno. Je hodně, ale není všechno. Když všude ze všech stran prostě do nás to hustí, že aniž budeš dělat ten make-up anebo pečovat tak o tu svoji krásu, tak nemáš právo na existenci. Ano, Satanu se podařilo, aby hledal člověk jen materiální věci. Satan slibuje zbohatnout a táhne tak člověka do záhuby. Naprosto přesně to vyjádřil apoštol Pavel v epištole Timoteovi 6. kapitole. A on tam píše, opravdu velikým ziskem je zbožnost, která umí být spokojená s tím, co má. Nic jsme na svět nepřinesli a nic si také neodneseme. Máme-li tedy jídlo a oděv, můžeme být spokojeni. Ti, kdo touží zbohatnout, upadají do pasti pokušení a do mnoha pošetilých a škodlivých tužeb, stahujících lidi do skázy a záhuby. Láska k penězům je totiž kořenem všeho zla. A v honbě za nimi někteří zbloudili z cesty víry a sami si způsobili nesčetná muka. A pak se obrací na nás a říká, ty ale jako boží člověk od takových věcí utíkej, a následuj spravedlnost, zbožnost, víru, lásku, trpělivost a milost. Bratři a sestry, když budete si číst, jako jsem si četl znovu a znovu tyto texty, pak vám nezbude nic jiného jako mě, než říct, to je svatá pravda. Svatá pravda. Ale kdo z vás by nechtěl se mět líp? Kdo z vás by nechtěl mít víc peněz? Vy byste se opravdu zlobili, kdyby vám někdo poslal na konto nějakou takovou sumičku šestimístnou? Já to jenom stavím do kontrastu. Realitu, ve které žijem a přání prostě vymanit se z toho. To je ten náš každodenní zápas víry s touhami, které nám našeptává pokušitel. A co s tím? Pán Ježíš nám říká, jak se tomu bránit, jak se vymanit ze Satanova vleku. U Matouše v 6. kapitole tam píše, nemějte tedy starosti, neříkejte, co budeme jíst, co budeme pít, co si oblečeme. Všechny ty věci vyhledávají pohané, ale váš nebeský Otec ví, že to všechno potřebujete. Hledejte nejprve Boží království a jeho spravedlnost a toto vše vám bude přidáno. Nemějte starost o zítřek. Zítřek bude mít své vlastní starosti. Den má dost svého trápení. Bratři a sestry, je třeba
pochopit to, co nám Pán Ježíš říká. Takový ten první pohled říká, prostě nepečuj, nestarej se, však ono to nějak dopadne. Říká to Pán Ježíš? Rozhodně ne. My jsme povinni pečovat i o to časné. To bychom byli opravdu nerozumní lidé. Ale Pán Ježíš nechce, abychom veškerou svoji energii na to spotřebovali. On proto říká, nepečuj úzkostlivě, nepečuj přes příliš, starej se, ale ty musíš počítat ještě s něčím. Bratři a sestry, když se člověk dostává do úzkosti, připomeňte si nějaké ty své situace. Víte kdy? Když je před námi problém a my ho neumíme vyřešit. A ještě horší, když se nám zdá, že jsme na to sami. Prostě a nikdo mě neporadí, nikdo mě neřekne. To je stresující, to opravdu je špatné. Ale Pán Ježíš říkal, do této situace by se nikdy neměl dostat. Víte, a tam jsem si dával i já odpověď, co bych měl tedy říct lidem, co máme navíc. Bratře a sestro, nebo ty, milí příteli, já to vidím takhle. Mám někoho, komu na mě záleží. Mám někoho, o kom vím, že mě má rád. A to není nějaké Bčko. To je ten nejvyšší, nejmocnější, ale také i nejdobřejší a nejlaskavější. A já mu věřím, že mě nenechá na holičkách. Já věřím tomu, že spolu to zvládneme. Bratři a sestry, to je přece úžasně něco krásného. Já na nic nejsem sám. Já mám někoho, s kým to mohu prostě prodiskutovat, s kým to mohu dotáhnout až do konce. Podívejme se na druhou potřebu člověka. To je potřeba společenství. K plnému životu je zapotřebí také vědomí, že někam patřím. Člověk potřebuje mít kolem sebe ty své, tady u dveří jsem si všimnul bratra, jak drží vnučku a jak je šťastný. Je to úžasné být dědou, já plně souhlasím. Kdyby byl člověk sám, může to prožívat? Ne, to nejde. Člověk potřebuje mít kolem sebe ty své, které má rád, kteří k němu patří. Člověk nechce být bezprizorným dětskem. To je jedno ruský slovíčko, bez prizoru. Víte, jak vzniklo? Po revoluci zemřelo spousty rodičů a zůstala spousta dětí, o které se nikdo nestaral. Oni byli bez prízoru, bezprizorné děti. A to se traduje až do dnešních dnů. Prostě každý chce být někde doma, kde má své místo, kde se s ním počítá, kde ho berou takového, jaký je. Snad jsme si to dlouho ani neuvědomovali, že to je pro člověka tak důležité. Moderní doba totiž velmi oslabila vliv a význam rodiny. Vzájemná soudržnost rodiny v důsledku rostoucího egoismu a sobectví prostě se ztrácí. Rodina se spolu sejde tak jednou za týden, jinak domov to je místo, kde se odkládají svršky, přece někde ten kabát musí mít, že? Lidé nosí společné jméno, ale že by je spolu něco vázalo, to už ne. Člověk se tak najednou ocitá jako cizinec mezi cizími lidmi a přitom
tolik touží být někde doma. Zdá se vám, že jsem to přehnal? Věřte, že ne, podívejte se kolem sebe. Jsme svědky nezvyklého jevu. Mladí lidé se sdružují ve skupiny, party, gangy nebo gengy. Vznikají prapodivná společenství s prapodivnou morálkou, ale s tuhými přísnými pravidly. Na fotbalových stadionech, v ulicích měst, v dopravních prostředcích řádí bandy vlajkonošů a ostatních fanoušků, připravených být se s kýmkoliv a ničit cokoliv. A naopak jiné party se schází v tiskosti, na různých dýcháncích a mejdanech a zkouší drogy a sex. Rodiče dospívající mládeže se v úzkosti modlí, aby jejich ratolest nezapadla do nějaké takové party a neskazila si život dřív, než ho budou vůbec žít. Kořen těchto věcí tví v lidské přirozenosti. Prostě v bytostné touze, až pudové touze, někam patřit. Nebýt ztracencem a vyvrhelem společnosti bez jména. No a rozbité rodiny ztrácí schopnost tuto potřebu člověku naplnit. A pak tu fungují náhražky, děsivé, strašné. A teď mě někdo z vás by mohl říct, no ale co teda ty s tím veršem, který jsme si četli jako základní. Že v Ježíši Kristu jsme získali všechno, co potřebujeme k životu a zbožnosti. Co s tím? Buďme konkrétní. Co jsme získali v této sféře tím, že jsme přijeli Krista? Když naši začali poznávat pravdu, když jsem s nimi začal chodit do shromáždění, byl jsem zároveň jaksi vtažen do toho zborového prostředí, do té zborové rodiny. Vzpomínám, jak jsem s partou kluků šli městem a já jsem potkával některé ze zboru, já jsem se s nimi zdravil, oni se srdečně zdravili se mnou a kluci se mě ptali, kdo to byl. Já říkám, no to byl strejda. A kdo to byl? No to byla teta zase. Já bez zardění jsem to tak říkal, protože ti ze sboru mě byli ještě blížší než skutečný strejda, než skutečná teta. On ten sbor mě vtáhl mezi sebe. Nebo když jsem se najednou ocitl jako voják v Chlumci nad Cidlinou, neznal jsem tam ani živáčka, a pak jsem dostal adresu jedné sestry. Ona byla to stará sestra, velice nemocná, ještě během mého vojančení zemřela. Ale pro mne se stala druhou mámou. Protože ať jsem přišel, když jsem přišel, vždycky mě srdečně přivítala. Vždycky měla slovo potěšení, povzbuzení. Ano, já jsem u ní našel nový domov. A nebo vzpomínám na kongres mládeže v Curychu. Kdo z vás byl na kongresu? Je tu někdo? No, přece nějaká ruka se zvedá. My jsme tam měli tenkrát jako z Česka nebo Československa opravdu unikátní vystoupení. Prakticky takový průřez dějinami hnutí a toho českého zápasu o pravdu. A tak, vzpomínám, že to připravoval Daniel Raffersweiler. Bylo to úžasné. A tam vystupovali jak ti reformátoři, tak tam vystupovali i křižáci a husité
a ti kluci to brali tak vážně, že se tam pomalu by pobili. Já jsem tenkrát tam hrál Komenského, stál jsem a tam vždycky naskočil věk nebo rok, v kterém se to odehrávalo a tam na takovou skálu vystoupili nakonec dva mladí lidé, kteří nesli pochodeň a vyzvedli, tam ten boj byl opravdu o Biblii, vždycky tam snažili se ti křižáci svázat do řetězů a oni to přece přebili a nakonec vystoupili nahoru a celému světu nabízí Bibli. To mělo takový obrovský aplaus, my jsme mezi tím prostě scházeli do těch šaten se převléknout a najednou se tam rozlétly dveře a do těch šaten tam vlítla skupina mládeže z Latinské Ameriky. Oni nám stiskli ruce a prostě něco nám strašně vykládali. Za mnou přišla taková míšenka, černé vlasy, černé oči, prostě plakala a splav prostě španělských slov a vět. Ale já jsem mi porozuměl, že ona mě chtěla říct, že i oni prožívají zápas o Boží pravdu. Že i oni zápasí o to patřit Ježíši a světu zvěstovat toto poselství. Až viděla, že já ji absolutně nerozumím, tak mě vlípla pusu na tvář a utekla. Na celém světě mám bratry a sestry. Jsem šťastný, že patřím do této velké rodiny, že nejsem opravdu bezprizorné děcko, že mám vás, bratři a sestry, a to je devíza. Já jistě jsem si vědom toho, že když hovoříme o společenství bratrů a sester, tak že to nemusí být vždycky jenom s růžovým okrajem, že? Protože ty máš, bratře, nebo ty, sestro, máš osobní zkušenost a to ti nechci vůbec brát. Tobě slápl někdo na kuří oko a o tebe se někdo škaredě otřel. A představte si, já vám to vůbec nechci vyvracet. Protože čím máme k sobě blíž, tím víc si vidíme také do talíře. A to nebývá dobré, že? Ta největší nepřátelství bývají právě mezi těmi, kteří si mají být nejblíž. Ale je třeba si položit otázku. Já jsem na začátku řekl, že nemohu tam nechat působit jenom emoce. Že je třeba také trochu myslet. A teď to kladu, tu otázku. Všichni jsou nějací, že? Ale já jsem lilium. Já jsem ten bez vady, bez kazu. Ano, je to pravda? Vždyť to je hloupost. A tak si musíme přiznat, že tak je to i s námi. Ano, někdo nám mohl ublížit, ale vždyť i já jsem mohl ublížit druhému. Je třeba si uvědomit, že obraz sboru, to je i obraz mé tváře, mého charakteru. Byl jsem vždycky tím, který do shromáždění přinesl lásku, porozumění, pochopení, anebo výčitky. Sbor je takový, jací jsme my. Ale když spočítám klady a zápory, uvědomuji si, že bych byl opravdu jen žebrák či bezprizorné děcko bez bratrů a sester tohoto církevního společenství. Bez vás, bratři a sestry. A to je třeba si rozumem, chladným rozumem, umět také připustit. Ještě důležitější potřebou, než je potřeba společenství, je lidská touha po lásce. Každý chce být milován a milovat.
Všimli jste si, děvčete, jak zkrásní, když se zamiluje? Ona byla vždycky hezká, nepochybuji. Ale jak se zamiluje, tak přímo jakoby rozkvetla, rozzářila se. Prostě stala se vstřícnou, ochotnější pomoci druhým. Začala si všímat i těch dalších. Předtím byla jenom zklamaná sama, že o ní nikdo nestojí. Ale jak se zamiluje, no to je úžasné. Není třeba o tom mnoho mluvit, všichni to přece víme, co pro člověka láska znamená. Ale je tu přece jedna palčivá otázka. Proč je na světě stále tak málo lásky? Láska je nedostatkový artikl, je to tak? Každý by si ji jenom přál. A ona furt tu není. Proč je plná bolesti a trápení? Proč je v lásce tolik trní, které píchá? Bratři a sestry, víte proč? Protože není všechno láska, čemu se láska říká. A to je třeba si také chladnou hlavou uvědomit. Já až k nevíře, co láska dokáže udělat třeba i se starým ostříleným mužem, když uvěří, že se do něho zamilovala mladší pohledná žena. Přísloví říká, když chytne stará stodola, to je fajer. Najednou padají všechny zábrany. Chladná logika, kterou se dříve chlubil, je najednou ta tam. Nedá na domlouvání kolegů, jeho dřívější dobrá pověst, na které si zakládal, to je mu úplně lhostejné. Uvádí do posměchu sebe i celou rodinu. Bratři a sestry, i tomu se říká láska. Jo. I tomu se říká láska. Dnes a denně ve jménu lásky opouští někdo svého zákonného partnera a dopouští se nevěry, zrady. Ve jménu lásky ztrácí dnes a denně stovky dětí jednoho z rodičů. Je to tak? To je realita. To říká statistika. Ale navzdory všem těmto negacím, navzdory všem rizikům a zklamáním, všichni stejně stále toužíme po lásce. Ano nebo ne? Jasně. Toužíme mít jistotu, že nás má přece někdo rád. A to takové, jací jsme. Protože jinak budu tě mě drát, až budeš takový, anebo až uděláš to, je to láska? To je manipulace. To s láskou nemá nic společného. My chceme, aby nás měl někdo bez výhrady rád. Aby nám stál někdo po boku. A my chceme být zase oporou tomu druhému. Je třeba čestně říct, že daleko s nás si dokáže člověk zajistit každodenní chléb než trvalou lásku. I když dnes mít zaměstnání, to není jenom tak. A přesto s nás zežene člověk zaměstnání než člověka, který by ho měl rád. A je třeba si také říct, že to nemusí být zrovna nevěra nebo zrada, ale že to může být i nemoc, vzdálenost a nejčastěji smrt, která nám vyrve z rukou toho, koho jsme milovali.
A ještě třeba je říct, že někteří lidé přes všechnu touhu po lásce se od lidí lásky nedočkají. To je třeba přiznat. No a znovu byste mě mohli říct, a co ten verš, co to zaslíbení? Bratři a sestry, všechno, co potřebujeme k životu a zbožnosti, nám darovala jeho božská moc, když jsme poznali toho, který nás povolal. Bratři a sestry, jestli někdo nás opravdu někdy měl rád, tak to byl především on. Tak Bůh miloval svět, že syna svého jednorozeného dal, aby každý, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. A poslechněte si, jak něžně nás o své lásce ubezpečuje. U proroka Izajáše můžeme číst, neboj se, já jsem s tebou, nestrachuj se, já jsem tvůj Bůh, posilním tě a podpořím, podepřu ti svou spravedlivou pravicí, neboť já, Hospodin, jsem tvůj Bůh, který tě bere za ruku a říká, neměj strach, já sám ti pomáhám. A v 49. kapitole téhož proroka můžeme číst, zapomene snad žena na své nemluvně, nemá snad soucit s vlastním dítětem, i kdyby však oni zapomněli, já nikdy nezapomenu na tebe. Hle, vyril jsem si tě do dlaní. A ještě novozákonní text, Římanům 8:35. Co nás oddělí od Kristovy lásky? Snad soužení, nebo úzkost, nebo pronásledování, hlad, nahota, nebezpečí, nebo meč? Jsem si jist, že smrt ani život, andělé ani démoni, věci přítomné ani budoucí, žádná moc, výšina ani hlubina, ani nic jiného v celém stvoření nás nemůže oddělit od Boží lásky v Kristu Ježíši, našem Pánu. Není to úžasné? Někdo nás má opravdu rád. Někdo byl ochoten se obětovat, abychom my mohli se mít dobře. Bratři a sestry, mohli bychom dál a dál pokračovat. Já jsem uvedl jenom tři důkazy nebo důvody, proč mohu říct, že máme něco navíc. Že máme co nabídnout lidem, kteří kolem nás brblají. A teď mě napadá, když to všechno víme, proč jsme kolikrát navzdory tomu ještě stále tolik nespokojení a ubrblání? Proč? Jak to, když to všechno víme? To není možné jenom tak smést ze stolu. To je otázka opravdu pravdomluvnosti našeho Boha. Jestli ta zaslíbení můžeme vzít vážně, anebo ne? Já jsem našel odpověď v epistole k Římanům, 8. kapitole v 32. verši. Tam je psáno, Bůh neušetřil svého vlastního syna, ale vydal ho za nás, za všechny. Jak by nám s ním tedy nedaroval i všechno ostatní? V tom verši je jasná odpověď. Všechno, co Bůh dává, dává ve svém synu Ježíši Kristu. A bratři a sestry, jestli nám něco se nedostává, tak je to proto, že jsme ještě
Pánu Ježíši to své srdíčko celé neotevřeli. On ještě nemohl naplno vejít, proto ještě pořád brbláme a jsme nespokojení. Chceš být opravdu radostný a šťastný? Toužíš potom, aby i jiní lidé skrze tvůj život poznali Pána Ježíše? Pak především ty sám otevři naplno dveře svého srdce Pánu Ježíši a pozví ho dál. Z knihy Zjevení víte, až stojím u dveří a... A jestliže kdo otevře, vejdu k němu a budeme spolu slavit. Bratři a sestry, to je mé přání pro každého z vás, ale také i pro mě. Amen.